Ahoj, já jsem Bito.cz a tohle je video, komentáře pod videem 6. díl a omlouvám se, že dlouho nebyly videa. Jo, je to u mě zvykem, že dlouho nebyly videa, tak to zkusíme napravit a proto je to další video. Mám tady napsáno, protože nemám po ruce druhý mobil, z kterého bych to četl a jsem momentálně na návštěvě. Tak, to nebudeme okecávat a jdeme na to. První video, nebo první komentář, co tu mám, tak je pod Askem 8 od Adama Gaméze. Kam ti mám psát otázky? Bude home tour a kdo to natáčí? Ask 8, no, jak jsem to byl, natáčel kámoš, nebo to byl Ask 9, jedno z toho, natáčel kámoš, a to se mohli poznat. Home tour asi nebude, možná bych vám mohl ukázat, jaká home tour po intru, protože tam trávím nejvíc času, víc než doma. A kam ti mám psát otázky? No to je jasný, jdou do komentářů. Tam mi pište otázky, jaký chcete a já vám na ně odpovím. Tak, pak tu máme Dream Football, zase ta otázka od Adama Gaméze. To si zaslouží like. Děkuju a lajku další moje video, protože se známe hodně dobře. Poučné SMS příběhy. Super, kolik máš v tom rekorderu nastavený FPS? Tak to vůbec nemám ani páru, v tom se nevyznám a bylo to nastavený už, když jsem, já jsem to nenastavoval, prostě jsem to stáhnul a natáčel. Máme tu další video, Minecraft na mobilu, hashtag první díl, Adam Gamez. Ty to natáčíš na jaký mobil? Natáčel jsem to na starým Sony Ericsson, na Sony Ericsson Aqua, já nevím. A teď mám Lenovo A70. Hakim, smazat. Tak to kámo, sorry, ale nesmažu to, potřebuji nějaký videa. Mám jich málo. Tak, jdeme dál. Mám tu Ask Bicoš 10, tak to tam to byla devítka. Já jsem po. Takže je to desítka. Cody.cz vlogy. Jestli chcete vlogy, tak to napište sem, jdou do komentářů a já nějaký vlog natočím, třeba na intro natočím nějaký vlog. A to samý Adam Games vlogy. To samý, jdou do komentářů. Minecraft na mobilu hashtag 6. díl. Tak vidíte aspoň pod jakýma videama to je. Rosenbauer. Moc dobré video, plus chci, aby si natočil videa z Minecraftu. Jsi fakt dobrý, bro. Očekávám, že jestli tohle to bylo pod Minecraft na mobilu, takže to chceš z počítače. Až budu mít opravený počítač, tak ti to natočím, ale fakt teď opravený fakt nemá. Innocent hashtag 2, Jan Bauer. Víco, proč na to furt natáčíš, když nemáš na videu na Ask. Na tom videu a asku 13 lajků, o který jsem prosil, abyste mi je tam dali, jinak bych skončil. Ale jde o to, že já by neskončil, mě to baví, i když moc nenatáčím, ale baví mě to. Takže jsem si řekl, že budu natáčet dál, a tady vidíte, že natáčím dál. Adam Games, jenom 56 subs, no jo, 56 subs, ale teď mám 69 subs, takže jsem pokročil. Bo, nějakých 13 odběratelů. To není to moc, ale pokročil, ty čuráku. Asi vám došel úkol, jsem na návštěvě, jsem u bratrance. Smashing 4, hashtag 2. Jan Gebauer, udělej unboxing. Jestli chcete, abych udělal unboxing, když se přemýšlím na co, protože já moc věcí nedostávám, tak vám ho natočím, ale zase potřebuji, abyste mi to napsali do komentářů, abych věděl, že o ty videa máte zájem. Tak. A mám poslední komentář, protože těch komentářů bylo hodně, takže natočím tenhle díl a pak někdy natočím ještě další díl. Komentáře pod videem 7 a to bylo pod Rickem a Morty, Jan Gebauer, Rosy čuráku. Rosy. Ha, zpátky. Jan Gebauer, Bico, ty už máš zuby, že natáčím? Ne, zuby nemám. Ještě mi je zubař neudělal, musím chvíli čekat, ale doufám, že už je za chvíli budu mít. Tak to byla poslední otázka, takže jsme skončili. Myslím, že bratanec je velmi rád. Vy? No.
Bratr se tady totiž za mnou a nechce být vidět, protože je ostříhaný, jako já, takže se nechce moc ukazovat, viď? To je jeho častá odpověď. Takže víte, co je váš úkol. Napsat do komentářů, jestli chcete unboxing, jestli chcete vlogy. A nezapomeňte dát like, sdílněte to, ať dáme těch 80 odběratelů do konce tohohle roku, což bychom mohli dát, věřím vám. A to je asi všechno. Koukám, že máme přes 5 minut a půl. To je takový hovado tohle. No, svič. Co? No, takže já se s váma rozloučím, i když mě rozloučí, ať ani aspoň vidí. To už nemusí. Dělej, no, svič. Dělej. No, takže já se s váma rozloučím, nezapomeňte dát like, napsat do komentářů, sdílejte to a já se s váma rozloučím tak. Čau.